Takže jestli mě něco na těch otázkách a odpovědích našich studentů, anebo také zájemců o studium historie překvapilo, je to, že chápou historii v jejím úzkém rozměru. To znamená jako vědu o událostech, nebo jako popis událostí, které se odehrály. A pak už to spektrum odpovědí bylo poměrně docela široké, kdy zájemci nebo i naši studenti odpovídali ve smyslu, že je důležité znát minulost, což jistě platí, ale už si nebyli tak zcela jistí, proč by tu minulost znát měli. Toto je úzké pojetí historie. Pak je historie v širším pojetí, kdy vlastně nejde o studium minulosti jako takové, ale jde spíše o uvažování nad informacemi, které o této minulosti máme. Jinými slovy, smyslem a cílem studia historie na našem ústavu je samozřejmě výuka toho, co se stalo, nebo přednášení o tom, co se stalo. Ale pro nás podstatnější je cesta k tomuto poznání. To znamená, že se snažíme naše studenty naučit, jak zacházet s informacemi o minulosti, jak rozlišit mezi tím, co je podstatné a co nepodstatné, kdy nám prameny neříkají zcela úplnou pravdu, nebo kdy si minulost upravují ku obrazu svému, z čehož potom ve výsledku plyne, že naši studenti, respektive naši absolventi, jsou nejen zběhlí v tom, co se stalo, ale především mají jasno, jak nakládat s informacemi, což znamená, že jsou připraveni také na život ve společnosti, která je přímo zahlcena přívalem nejrůznějších údajů, které se tváří jako pravdivé. Ve skutečnosti se však jedná buď o balast, nebo vysloveně lži či manipulaci, ať už jedinců nebo celé společnosti. A právě na toto studium historie na našem ústavu připravuje.